12-13 hráčů, hráli jsme naplno srdíčkem, ale proti takovému týmu musíme být kompletní a oni si to dobře dávají ve středním pásmu na jeden dotyk a nestačili jsme na ně dneska. První třetinu jo, protože jsme šli zdravě proti ním a potom už to nešlo no, nějak. Snažili jsme se a tak určitě se na ně těšíme, jsme rádi, že tam byli a těšíme se, že se vrátí a snad vyhrám proti Balašice. Nevím, já tam chodím o střídání, takže mě je furt teplo a spíš chytám dech.